Ahoj děti, jsme na straně nadepsané pět prázdný trojuhelník, pokračujeme druhým cvičením, prohlížím si to druhé cvičení a já si myslím, že tohle zvládnete samostatně, že jo? Tak jak budete postupovat? Přečtete si zadání. Vypracujete, ještě jednou se vrátíte k zadání, porovnáte, jestli jste udělali všechno, no a potom si to vypnuté video znovu pustíte a doděláme to společně, nebo spíš si porovnáme řešení. Tak se do toho puste. Máte hotovo. Jdeme na to společně. Přečetli jste. Nakresli a napiš, co jste kreslili. Sem nahoru, do těch rámečků, odpovídající počet teček, těmto číslům, takže čtyři. A já je narovnám třeba takhle. Pět. A já je narovnám takhle. Pět. Pět může být i takhle. A nebo klasicky. 5 s tou tečkou uprostřed, anebo ještě nějaký způsob. Takhle. 5. Tady máme dokresleno a tady 4, tak to udělám taky jinak. 3, 4. Tak, teďka psát. Tady mi chybí číslice 2. Tady 3. No a ještě psát co? No, budeme porovnávat, takže větší, menší rovná se. Takže 4 je méně než 5, 5 se rovná 5, 5 pět je větší jak 2 a 3 je menší jak 4. Máte bezvadný řešení? Ještě jedno, já to trošku zmenším, takhle to máme také. Takže jestli. Toto řešení odpovídá vašemu řešení, tak vám gratuluju. A nejenom, že jste dokázali cvičení vyřešit samostatně, máte ho i správně.